nápadů. On jenom připravuje. Strašit bude za chvíli. Tak se poletíš, jo? Jo. Oni jsi mi lítal s otevřenýma dveřma, jo? Jsem mu narovnal i vrtule. Má rovný? No. Docela budu ta rota dlouho, ale. A jsme se moč robovat. Kuba klečí před tou, jo? Jo. No, dostává foršář. Letí nahoru. Jakuba slíknout, jo? Yeah.